Jednoduché konstrukce pomocí kružítka, cvičení 3. přečteme si zadání. Bez měření řekněte nebo napište, jaká je vzdálenost mezi body S a A a mezi body T a A. Opět bez měření. No už u těch předešlých úloh se nám Osvědčil, že když jsme si všechno pěkně prohlédli a řekli jsme si všechno, o to, co o tom víme, takže nám to pomohlo. Takže, co já mám zjišťovat? Délka úsečky SA, to je toto, a délka úsečky TA, to je toto. Tak, co vím o bodu S? Bod S je tady střed kružnice. Střed kružnice L, která má poloměr, co je tato vzdálenost, 2 cm. To je vzdálenost bodu na kružnici se středem. Mhm. Co ještě vím? Vím tady o bodu T, že je to střed kružnice, která má poloměr tentokrát také 2 cm, čili T, bod T je vzdálený od bodu na kružnici jsou také 2 cm. No a co vím o bodu A? No bod A to je vlastně průsečík těch dvou kružnic. Leží na kružnici L a leží také na kružnici T. Čili pokud leží na kružnicích, tak, její, tak vzdálenost toho bodu od středu musí být rovna tomu poloměru. Čili vzdálenost bodu A s bodem S se rovná poloměru kružnice L, a to jsou 2 cm. A protože ten bod leží i na kružnici T, která má střed T, takže tato vzdálenost se rovná poloměru kružnice T, no a to jsou také 2 cm. Aha, je to tak? Je to tak. No, takže tohleto si myslím, že by se nám mohlo hodit někdy třeba při konstrukci trojúhelníku.